Druhá etapa rekonstrukce ulice Československé armády v Ústí nad Orlicí je u konce. Úsek od křižovatky u dětské polikliniky po odbočku do nemocnice by měl být v dohledné době opět průjezdný. Stavební práce v rámci druhé etapy již finišují. Dá se říct, že celá stavba probíhala podle předem schváleného harmonogramu. Odehrávala se ve dvou etapách. První etapa do konce loňského roku. Na zimní období jsme museli cestu otevřít. Zase na začátku letošního roku dle klimatických podmínek stavba pokračovala druhou etapou. V průběhu stavebních prací prý nenastaly žádné velké komplikace. Řešily se pouze běžné problémy s projektovou dokumentací. Není to nic výjimečného. Dá se říct, že jsme se s tím po dohodě s investorem popasovali, dá se říct, bez problémů. A co se týká majitelů okolních nemovitostí, tak měli nějaké připomínky ke statice svých objektů, takže i tohle jsme museli zohledňovat při výstavbě. V celé ulici od křižovatky u Bubeníka až po nemocnici došlo k podstatným změnám. Byl zde vytvořen jednak přechodový ostrůvek, byl zde vytvořen prostorový retardér, co znamená směrový retardér, tak aby komunikace bránila řidičům v té rychlé jízdě. Došlo k rozšíření chodníků, došlo k vytvoření parkovacích míst. Při této stavbě se město obešlo bez dotací. Financování proběhlo celé z rozpočtu města, částka dosáhla téměř 13 milionů korun, ale byly to finanční prostředky, které vzešly z výběrového řízení a byly samozřejmě alokovány v rozpočtu města Ústí nad Orlicí. Uzavírka by prý měla skončit dokonce dříve, než bylo plánováno, a to již 29. května.